Raz, dva, tři. Takže dnešní video bude o tom, jak se doma neunudit, protože mi přišlo do zpráv od kamaráda, že lidstvo se prostě dopočítalo určitý doby, kdy, kterou máme jakoby na světě. Tam propočítával prostě hodiny, hodiny, kolik máme prostě denně, za týden, za rok a podobně. A dopátrali jsme se nějakého čísla takhle. A jde o to, že prostě my jako mladí lidi nemáme, nechceme prostě sedět doma a nedělat nic, nebo dělat nějaký content, který nás nějak neposouvá nějak, tak jsem tu zprávu pochopil. Každopádně s tím já jsem měl taky hodně problémů, protože já mě 20 let a taky se mi nechce pořád jenom nahrávat hudbu a dělat pořád to stejný dokola. Takže jsem prostě říkal, no, jako čím to je, že dřív mě bavilo být doma, být na internetu pořád a dneska už to nemám. Samozřejmě jsem měl během těch let taky jiný zájmy, kde já jsem byl radši venku než doma, takže ta moje rutina, kdy jsem seděl u počítače a klikal si YouTube a Facebook, ty to prostě vzalo za svý. Nějakým způsobem mě to přestalo bavit, když jsem se po dvou letech vrátil jako k sezení doma. No, takže jsem sám jako pátral, proč už mě to nebaví a došlo mi, že jsem s těma sociálníma sítěma vůbec jako nezacházel teď po těch dvou letech. Já jsem tam vůbec nedával žádný lajky, nic jsem nekomentoval, jenom jsem prostě si hledal nějaký obsah, co mě bude bavit. A tam jsem právě udělal tu změnu. Já jsem si řekl, že můj smysl života bude skládat si content, který vidím, ale znamená to jako lajkovat ho. Lajkovat znamená dělat si prostě knihovny svoje, protože když něco lajkneš většinou třeba na YouTube, tak už ti to dělá vlastní playlist, kde ty věci prostě máš. A v tom já vidím jako smysl, no, dávat si věci, co mě baví, prostě dohromady. A abych k ním pak měl přístup a jednou to třeba ten svůj účet můžu někomu odkázat, jo. Já mám prostě 2000 videí lajknutých a jsem na to docela hrdý, že takovýhle, jako takovouhle hromadu obsahu jsem si dokázal jako nějakým způsobem poznamenat. Navíc tím lajkem vždycky uděláš radost i tomu tvůrci. Takže tak, no. Takže tolik času, který trávíš doma. Musíš si prostě ty věci, které dennodenně děláš, nějak pojmenovat. Jako kdyby si dělal jako diagnózu, no. Takovou jako hru si z toho udělat. Jak když jsme začínali s hudbou, tak ta hudba by pro nás vlastně byla něco, co jsme chtěli na světě zanechat potom, až tady jako nebudem. Až nebudeme tvořit, tak jsme po sobě chtěli zanechat aspoň hudbu. Takhle jsme o tom mluvili jako pyšně. V hrdě. A vlastně ono je to úplně všechno, co na internet napíšeš, protože když si třeba na Twitteru sleduješ 200 lidí a začínáš prostě psát, tak za chvíli si jakoby uvědomíš, že vlastně všim, co píšeš, jako pomáháš nějaký kolektivní náladě. A podle toho se pak na tom Twitteru třeba pohybuješ, jo. Že vidíš, že lidi prostě se baví na jedno téma, tak k tomu máš taky co říct. A všem, co tam vlastně napíšeš, ovlivňuješ náladu jako svých kamarádů a followers. Já k tomu úplně takhle nepřistupuji, jakože bych chtěl někomu měnit náladu, ale vidím, že lidi tam jsou prostě jakoby hodinu už jako naštvaný, tak si tam občas jako tweetnu něco, co je normální, nebo něco, co je k zamyšlení, abych to takhle trošku jako vybalancoval, což jako dělám jenom, protože mě to jako nějak dává smysl, no, mít nějakou jako normální náladu a nečíst si 3 hodiny jako blbosti, no. Dobrý, takže tím bych tady ten vlog talk ukončil. Díky za sledování a díky za zprávu. Nikotinově děkuju za zprávu, protože to mě donutila jakoby zamyslet se nad tady s tím tématem. Samozřejmě jako já jsem nad tím tématem přemýšlel tolik, že jsem neřekl ani 50% věcí, co jsem chtěl, takže to klidně jako mi k tomu pokládejte nějaké ještě otázky, můžeme jako v komentářích to nějak rozebrat. Jako čím víc nad tím přemýšlením, čím víc jsem si to snažil připravit, tak tím mi to nejde, co se dá dělat.
Tak jo, tak díky, dejte like, sdílet to nemusíte a napište komentář. Čau. Ještě k tomu smyslu života nakonec, jenom rychle. Pro mě je smysl života a co je pro mě život, je právě předávání informací dál, což máš vlastně, i když si děláš dítě, tak předáváš jakoby svoji informace dál, takhle se to dá napsat. Tohle je pro mě prostě život. Takže proto sbírat informace, které pak můžu poslat dál, sbírat pro sebe informace, ať mám velkou zásobu, ať mám velký jakoby všeobecný přehled. Tohle je pro mě sbírání, v tomhle vidím ten smysl, jenom aby bylo jasno.